Konečně víme, jak bojovat s depresí a Aspergerovým syndromem u dětí. Přišla na to a vynalezla to Greta Thunberg, nebo Thunberg, já vždycky to čtu v angličtině. No a hlavně její tatík Sven, nebo Svensi, či jak se jmenuje, čertovem, to nejsou důležitý lidi, proč si pamatovat jejich jména. Tak, velký rozhovor, který poskytl tatík Grety, a to Rádiu 4 ze stanice BBC, tak prosím vás, tam odkryl, že vlastně v podstatě je to všechno krásný, ty klimatické změny a Gretin aktivismus, ale to nejdůležitější, co se stalo, když to teďko všechno zpětně hodnotí, tak je, že mu to vrátilo dítě. Řekl, možná to nezachrání zemi, ale zachránilo to moje dítě. No a to je přece pozitivní, protože tatík má mít radost toho, že dítě se mu vyléčilo z depresí. Svan doslova říká, že vlastně Greta 3 až 4 roky předtím, než se pustila do aktivismu, měla deprese. Měla hluboký deprese, který se jí přidali vlastně k tomu Aspergerovému syndromu, který má. A takže prej odmítala jíst, na nikoho nemluvila a podobně. Tak a když pak začala, a to bylo vlastně předtím, než začala teda držet ty pátky, že už nebude chodit ani do školy, kde ji ani moc asi nepostrádali, že jo. Takže děcko takhle si stouplo, pátky prostě. To a tím, že se kolem začal dělat takovej jako zmatek a tak vlastně Gretka začala mít konečně pocit, že tady na světě k něčemu je. A to je prostě ono. Takže takhle celý další příběh už znáte, že jo, tady klimatické změny, bla. Rodina si z toho udělala biznis, tatíkovo firmě stouply akcie a tak dále a všechno ostatní se do toho zapojilo. Greta vždycky přijde a vyčiní prostě, jak jsou všichni hrozný. Teďko naposled vyčinila politikům, pak nenápadně rychle přesměrovali na druhý kontinent zase zpátky do Evropy zase tu konferenci, aby ji nestihla, pak musela zase znova plachtičkou plachtit, pak jela tou první třídou vlakem a tak dál. To všechno známe. No a ono to trošku samozřejmě, je to, jako všichni jsme to samozřejmě dávno věděli, že víceméně jsou to rodinný výlety, který se dělá. Ona vždycky tím, že ještě není plnoletá, i když teď už jí bylo 17, tak teď myslím, že asi 2 dny zpátky, nebo teď nevím, kdy to video budou dávat, takže Gretičce už je 17, za rok už bude moci jezdit sama, ale ona asi nebude, protože fenomén Grety je vlastně úžasný, protože děti s Aspergerovým syndromem, když se docela dobře vychovají a dobře se vedou, tak vám můžou sloužit i jako takový, teď se hrozně omlouvám pro ty všechny z vás, kdo máte třeba dítě nebo sami trpíte Aspergerovým syndromem. Ale jedna věc je velmi pozitivní, že vlastně ty děti se dají velmi snadno ovlivňovat. Jo. Tím, že oni mají trošičku jiný emoční systém a tak dále, no to si potom poslechneme od psychologů a podobně, ale tak jak to říct, vlastně Grétě víceméně stačí říct, co ona má říct a pak ona je velmi snadno ovlivnitelná. To je vlastně velmi, oni, aspoň teda co já mám třeba dva další, jednu, ale tam vlastně nevím, jestli to je Asperger u ty jedný můj známý, ale mám dva lidi kolem sebe, který mají Aspergera a tam je strašně snadný, že vlastně jim dáte vlastně něco načíst, teď jim něco vlastně řeknete a oni už vlastně dál, jak nemají vyvinutý takovej ten emoční systém nebo respektive emocionální inteligenci tolik, že nedokážou úplně přesně pak rozpoznávat některé drobné niance, tak oni vlastně jsou takový trošičku potom jako propagační roboti, což vidíte právě jako u té Grety, čili ví něco řeknete a ona to vlastně pak, ona je ideální nástroj, proto ona je tak oblíbená, co se týče vlastně těch, co požadují klimatické změny. Protože kdybyste dali normálního teenagera, tak ten má nějaký svoje nutkání, nějaký svoje, já nevím, má třeba eskapády, milostní eskapády, jo, prostě bude si hledat, prostě bude si třeba hledat případně partnera nebo mít nějaký prostě eskapády s chlapci nebo dívkami, to už je podle toho, jak je to dítě zaměřený. Nebo bude chtít chodit na party a podobně, ale Greta je úžasná, že? Protože Greta tyhle potřeby nemá, ona prostě je takovej trošičku robot, jo? Ona prostě šup, má tam tu klimatickou změnu a jede. Pak jenom stačí hlídat, protože teď se nám napředposledy v New Yorku to bylo, že když se trošku odbourala a začala nadávat politikům a opravdu biznismenům, který tyhle věci dělají a všimněte si, že jí bylo trošičku dáno potom přes prstíky, takový ten její klimatický projev, zkazili jste nám dětství, život, všechno. Teďko vlastně už je trošku daná dohromady, protože vlastně cílem není přece ukazovat na ty, kteří opravdu tyhle věci dělají. Cílem není prostě,
já to řeknu jednoduše. Teď se podívejte, že komise, Evropská komise teď říká, a musíme prostě dělat změny, všichni tyhle ty lidi musí, prostě cílem je ječet, aby jim Greta pomohla ječet na normální lidi, jo? Čili prostě vy, darebáci, vyjezdíte autem a vy musíte víc s těma přeplněnýma vlakama a vy nesmíte lítat letadlem. Ovšem, když se podíváte, tak doopravdy nejdražší letenky v Evropě, já jsem si všimla jednu vtipnou věc, já jsem si říkala, že jednou poletím z Čech do Bruselu a pak vlastně pojedu vlakem jako do Londýna. A to byla taková jako nejrychlejší cesta, protože jsem si říkala, potřebuju jet udělat reportáž do Bruselu, jak jsem si říkala, jak to naplánu. A zjistila jsem, že pro mě je jednodušší a daleko levnější prostě normálně letět do Londýna a potom teď prostě vzít a z Londýna vzít euro, teď se mi to vypadlo, no prostě tím vlakem jet do Bruselu, jak můžete jet přímý vlak do Paříže, do Bruselu jede. Já mi to vypadlo. To je strašné. To je jedno. Tak zjistila jsem, že nejdražší, jednoduše prostě pointa, nejdražší letenky v Evropě jsou do Bruselu. Proč? Protože to je nejfrekventovanější místo. Nedává to samozřejmě smysl. Vůbec nikdo si neklade otázku, jak je možné, že i když se už dávno připojily země bývalého východního bloku, jak je možné, že pořád je sídlo Evropské unie v Bruselu. Proč třeba a proč je jedno v Bruselu, jedno ve Štrasburku? Dobře, tak teď se možná opravdu snad už ruší teda výjezdní zasedání ve Štrasburku, ale není to díky ekologickým aktivistům a Grétě, že jo, co si budeme povídat. Naopak úplně díky jiný sortě, že politiku z jiného spektra. Takže my máme pořád Brusel a nikdo neřeší, proč musí lítat, já nevím, třeba z Bulharska nebo z Rumunska. Nikoho nenapadlo třeba, já nevím, tak Polsko je, řekněme, velká země, je to na půli cesty. Nikoho nenapadlo přestěhovat tu agendu z Bruselu do Polska, protože tam by bylo opravdu někde zhruba uprostřed Evropy. Všichni vlastně pořád se frcají do Bruselu. Tak se vlastně tam je otázku, proč? Že? Pořád vlastně ve skutečnosti, to je prostě odznak toho, že Evropa ve skutečnosti vůbec nebere jako důležitý země bývalý východní Evropy, protože nikoho nenapadlo minimálně nějakou organizací nebo institucí přesunout třeba do zemí, já nevím, to Polsko jsem tak nadhodila, do zemí prostě bývalý východní Evropy. Všimněte si toho. Všichni pořád zůstávají, buď je to Brusel, ten je neutrální, že jo, protože co si budeme povídat, ono to mělo být původně ve Francii, takže máme ten Štrasburk, ale ten Brusel je neutrální, ale když přijete do Bruselu, do parlamentu, tak stejně na vás všichni mluví zaměstnanci prioritně francouzsky. Tak to asi víte, ne? Takže ve skutečnosti ty největší peníze, to lítání, tak to, ty největší emise ve skutečnosti se dějou díky Bruselu, jo? Protože kdyby nebyl žádná Evropská unie, ale bylo by třeba, já nevím, jednoměsíční nějaký zasedání spřátelených zemí v nějaký, já nevím, něco jakože unii, a nebo prostě skypový konference a prostě nebyly by kanceláře, protože proč by měly být nějaký kanceláře v Bruselu? Tak vždyť ty europoslanci teoreticky se můžou opravdu sejít. Nebo mohly by se vlastně dělat třeba skypový konference, že jo? Nebo prostě, kdyby opravdu tady byla ta vůle a skutečně by se muselo řešit životní prostředí, tak si myslím, že proto máme zastupitelskou demokracii. Ať nám naši ti, kteří my jsme si vyslali jako naše zástupce lidu, kteří tedy o nás rozhodují na těchto postech, tak ti ať nám jdou příkladem, ať nám jako první ukáží, jak se má žít. A pak ať to chtějí od nás. Ať oni sami řeknou, ne, já nebudu používat služební auto, já vůbec nebudu používat služební auto, já ho vyhodím, budu používat jenom elektrický, když na něj nebudu mít, nebo když se ho nebudu schopen pořídit, tak nic. Tak až vy začnete, moji milí, začneme i my ostatní. A je zajímavý, všimněte si, že Greta docela správně šla vlastně po těchhle těch lidech. Ale teď si všimněte, že dostala a její tatík dostal trošku za uši a řekli jim, helejte, trošku si tu holku ohlídejte, my potřebujeme, abyste trošku pomlátili obyčejný lidi, ne tadyhle nás, jo? Potřebujeme je, my si budeme pořád tady využívat výhod, který máme. Všimněte si toho, že Gretka trošičku teďko jako přibrzdila. Protože vlastně ono nevadí, když Greta připomíná těm správným, kteří opravdu drží v rukou tu moc, aby sami začali od sebe. Ale všimněte si, jak je rychle klepnutá přes prsty. Jak byla rychle klepnutá přes prsty, když správně podle toho, co jí řekli určití vědci, tak říkala, že její jádro jí nevadí. A pak jí zase rychle klepli přes prsty a řekli, holka, musíš rychle říkat, že jádro vadí. Jo, prostě jenom třeba elektrárny nebo takhle, tohle, jo, ale tohle nesmíš říkat. A zaštiťuje se vědcema a podobné věci. Takže bacha na to.
Nicméně je dobře, že tady Gretka je. Je dobře, že tady je to, že vyvinula, že děti, když mají nějaký, ať už aktivismus, nebo prostě za něco, když se dá dětem nějaká náplň jejich činnosti, tak přestanou mít deprese, začnou jíst, mluvit a pomáhá to i dětem v Aspergeru. On přímo neřekl, že to pomáhá v Aspergeru, ale on je pravda, že řekl s těma depresema a že doslova řekl, že v podstatě možná, že nic nezmění Greta, ale že mu to pomohlo, že ten aktivismus mu pomohl vrátit dceru, že teď má pocit, že má normální dítě. Takže řekněme si něco pozitivního, že Gretka vlastně ukázala toto našim psychologům a psychiatrům. Mimochodem, vzpomínáte se, jak vyloučili z nějakého toho ústavu, teď se do toho nechci babrat, toho pána, psychiatra, který dokonce prostě jednoduše vysvětlil, jak Greta co a jak má, respektive vysvětlil nám, jak funguje Aspergerův syndrom a deprese a podobný. Vlastně to, co bylo veřejné, to, co vám teď říkám, to, co znova po několikáté už odkryl Gretin otec, tak vzpomínete si, jak udělali takoví ti moralisté vrchní, jak udělali seznam a podepsali petice, aby ho vyloučili, a oni ho pak vyloučili z toho Ústavu národního zdraví, nebo co to je za divnou instituci, dost podezřelou asi, protože kdyby nebyla podezřelá, tak by podle takovýchhle principů nepracovala, nevylučovala své členy. Takže asi možná taky by bylo záhodno podívat se, kdo tu petici podepsal, abychom věděli, kdo je doopravdy psycholog a kdo je spíš jenom aktivista. Tak asi takhle. No, na to teda moc nemám ráda, tohle kádrování, ale když se někdo snaží hrát si na toho nejvyššího a kádrovat lidi kolem sebe, tak si myslím, že tihle lidé by naopak měli být pod drobnohledem nás všech, protože to jsou ti, kterým nejde o profesi, ale spíš o to podepisovat petice a podobné znepokojivé věci. Gretě a jejímu otci tím pádem gratuluju. A nezapomeňte na to, když máte nějaké dítko s Aspergerem kolem sebe, tak aktivismus mu pomůže. Akorát prosím vás, ten aktivismus, ať třeba pomáhá zvířátkům, nebo opravdu to zaměří na nějakou takovou, na něco, aby to fakt pomohlo ještě někomu jinému. Tak jo, mějte se hezky, hezký den vám přeje Janina z Londýna.